Jsme specialisté na vybavení interiérů. Provádíme odbornou montáž kompletního sortimentu podlahových krytin, interiérových a bezpečnostních dveří, vestavěného nábytku, plastových, dřevěných a hliníkových oken, garážových vrat, předokenních rolet a žaluzí. Provádíme také zasklívání loďí a instalace markýz. Pokud právě řešíte vybavení interiéru vašeho domu nebo uvažujete o jeho rekonstrukci, určitě navštivte špičkově vybavené prodejní expozice Apokork Studia. Udělejte si výlet do pražské pobočky nebo přímo do centrály v Králově dvoře. Množství vystavených vzorků, barev a materiálů bude pro vás určitě inspirací. Firmu založil již v roce 1994 pan Petr Bárta. V začátcích se firma specializovala výhradně na korkové podlahy a díky tomu vznikl její název Apokork. V průběhu několika málo let Apokork Studio instalovalo i další typy podlahových krytin, jako jsou plovoucí podlahy, dřevěné podlahy, PVC, linoleum, koberce, později vinyl, terasy a další. Příchod nového milénia umožnil rozšířit pozvolna portfolio produktů o nabídku interiérových a bezpečnostních dveří, vestavěných skříní, schodišť, plastových i hliníkových oken, interiérových i venkovních žaluzí, rolet, garážových vrat, markýz a zasklívání loďí. Apokork se postupně stal specialistou pro vybavení interiérů i exteriérů. Zvýšil svou prestiž u zákazníků a upevnil si své postavení v regionu. Dodává svůj sortiment převážně soukromým investorům, kteří očekávají kvalitní zboží a služby za výhodnou cenu. Firma buduje svoji prestiž více než 20 let a velmi záleží na spokojenosti zákazníků. Můžete se tedy spolehnout, že na sortiment, který si zde vyberete, obdržíte dlouholetou garanci a výrobky vám budou sloužit po mnoho let. Celý sortiment zboží je nabízen včetně odborné montáže, a tedy s plnou zárukou. Velkou výhodou je návaznost dodávek jednotlivých položek sortimentu, kdy společně s postupem výstavby nebo rekonstrukce mohou být postupně či současně realizovány například okna, vchodové dveře, vrata a rolety a v další etapě stavby pak podlahy, interiérové dveře, skříně a schodiště. Studio zaměstnává 25 lidí. Všechny zakázky jsou realizovány výhradně prostřednictvím vlastních zaměstnanců, z nichž každý je specialistou na určitý sortiment zboží. Jde o proškolené a příjemné prodejce, techniky, podlaháře, truhláře, zámečníky a elektrikáře. Jako majitel firmy jsem se vždy spoléhal na zodpovědné, ochotné, odborně a technicky zkušené zaměstnance, předpoklady pracovat v jednom týmu. Pokud navštívíte kteroukoliv z prodejních expozic Apokork Studia,
nebudete mít problém se zaparkováním. Jsou vybaveny dostatečným počtem parkovacích míst pro zákazníky. Ihned se vám bude věnovat specialista na sortiment, který vás zajímá a pomůže vám s výběrem vhodných materiálů nebo řešení. Firemní technik po domluvě s vámi navštíví místo montáže a provede přesné zaměření. Poté bude zpracována konečná nabídka a smlouva. Konzultace, stejně tak i zaměření zakázky a zpracování nabídky jsou samozřejmě bezplatné. Smlouvu poté můžete uzavřít osobně, v centrále a pobočce firmy nebo elektronicky pomocí e-mailu. A jakmile montáž proběhne, zbývá zakázku předat k užívání a vaší plné spokojenosti. Ale ani tím to vlastně úplně nekončí. Máte k dispozici věrnostní program, množstevní slevy, bonus za platbu předem a další výhody dle aktuální nabídky, kterou najdete na www.apokor.cz.